Třetí patro. Zatím nejhlubší jeskyně, do jaké jsme zatím kdy vlezli. A teďka teda elektriku. Všechny na vás pošlu. Oni se tam aspoň nadlábnou, hele. Máme mapu. Aha, tady bude cibulka. Dobrá, zkusíme to projít, jestli to půjde. Já vám dám tady. Co to je? Tak doufám, že se mi ještě někdy vrátí. Jo, dobrý. Jdu si za nima. Flary. Žlutý kiwi. Tak to jo. Takže to máme. Tuhle tu část jeskyně vyřešenou a můžu se jít podívat někam dolů. Jako třeba tímto směrem?
Jo, vyházela jsem kompletní partu. Jsem si to chtěla vyzkoušet. Tadyhle budeme mít vstup do dalšího patra. Hned vrhne na to zlato tam. Který Pikmin by asi tak mohl být nejlepší na vrhání? Jak kdybych to nevěděla. Protože tuhle tu hru vůbec nehraju už 6. den nebo kolik. Tak a to je teda tady dole všechno. Jo. Oni by během chvilky odnesou tu věc, co tu sebrali. A já se můžu vypravit do dalšího patra. Což už by snad mohlo být poslední. 59 pikminů mám, jo? Jsem si tu nazbírala. Je pořádná partička, chudák Oučí to všechno musí tahat na hřbetu. Další castaway. Zajímavé. Spíš než genocida si myslím, že oni prostě se mnou pak nebudou dál pokračovat nahoru a... Je to dáno, aby ty úkoly bylo možné splnit, pokud bys o ně přišel. I když, hele, tady je něco s číslem. Což už je samo o sobě dost podezřelý. Takže ano, bude genocida. Aha. Naskočit.
Aha. Tak jo. Ale tohle je co teda? Tak, kdo pak to je? Petunia. Vysoce inteligentní. Nekonvenční metody, záhadná stvoření, OK. Aha, dobře. Ještě dva. Taková fajnová zkratka tady. Čtyři tisíce sparklia. OK, tak jsem poprvé v nové oblasti a hnedka se mi otevře další. To se vyplatí. Tak, jenom taková drobná kontrola. Nope. Vypadá to, že jsme to tady prošli komplet. Takže hurá na povrch. Dva zachránění a dva body do štěničích skillů. Trošku se mi z toho... přechází mi z toho oči. Nicméně jeskyně máme na 100% splněnou. Teď už se nějak bude blížit večer. Co si tak pamatuju, když jsem odcházela do tady té jeskyně. Zvýšení počtu pikminů o 10. No, a je rovnou konec dne. Pomoc, kde mám tu základnu? Asi nestihnu doběhnout. Aspoň uvidíme, co se stane. A když možná jo, ale šup. A jsem doma. Takže dobrý. Prý jsem se v tom podzemí flákala moc dlouho. Jak jsou hezky nastoupení. Podle barviček a tak. Sečlok. Zajímavá věcička, kterou na nic nepotřebuju. Aha, 4000. Sparkly a znamenají, že máme vylepšený radar, což je přesně to, co odemkne novou oblast. Jo, fachá to. Jo, okay.
Máme další SOS signály z oblasti. Potřebujeme se tam dostat a najít našeho zmizelého kapitána Olimára a ostatní členy posádky. Takže další dva zachránění za jeden jediný den. Ta jeskyně byla docela výživná. Spousta přezralého ovoce. Nějaké to zlato. Dvě mrtvolky. Ale mám 167 materiálu, takže si budu moct příště koupit zase nějaký zlepšovák pro svoji postavu. Proč pořád musíme o něčemu bojovat? A o co jde, šéfko? A dívala jsem se, sledovala jsem Dandori Battle. Měli bychom být přátelé a ne nepřátelé, když už sdílíme stejný vesmír. No, to sice dává smysl, ale neměli bychom v tom případě být, no, jako kamarádi se všemi příšerami z vesmíru? To je úplně jiná situace. Tak jo. Takže další část světa se otevře, až budu mít 7000 Sparklia, což vzhledem k tomu, že mám ještě pořád dokončit průzkum té první oblasti a teprve jsem začala průzkum druhé oblasti, teď se mi otevře třetí oblast, tak si myslím, že to nebude vůbec žádný problém. A ráda bych se právě dostala tady na splnění 100% průzkumu té první oblasti, ale to si dáme zase příště.